Ahoj všichni a vítejte u Vlogmas dnu 14. Já už jsem se akorát připravila a běžím do školy a dneska dokonce stíhám ten dřívější bus. Jakoby tím druhým bych do té školy tak nějak přišla, možná trochu pozdě, ale tady tím to stihnu a ještě tam budu dřív. A to se mi dlouho nestalo, takže jedu autobusem. A mám na sobě... Nami! Mám na sobě úplně obyčejnou takovou mikinu ze Zary, tu už mám úplně strašně dlouho. A potom ty nové kalhoty, které jsem vám ukazovala. A fakt se mi líbí, no. Tak já už jsem tady s tatínkem. Tatínkem! Po škole mě vyzvednou, byli jsme teď na Chodově vybrat nějaký vánoční dárky. To jsem vám jako úplně nenatáčela. Ale co vám fakt hrozně chci ukázat, ale to až se asi dostaneme ven tady s týtmi, tak táta mi dovezl něco, co jsem měla v PO boxu, ale je to hrozně pěkný, tak vám to ukážu hned, jak bude světlo. Přišla mi takováhle žlutá krabička, kde tady bylo teda Merry Christmas. Je to fakt hrozně pěkný. A tady to, možná byste to někde viděli, ale mně to přijde hrozně pěkný, ale já nevím, jak vám to teď mám natočit, abyste viděli, co to dělá. Už jedem, ale je to hrozně pěkný, je to jakoby kousek z mýho videa s Ondrou a je to vlastně zrychlený, nebo ne zrychlený, prostě snímky toho videa. A poslala to nejspíš stránka darujvideo.cz. Jo, tak to je hezky. Tak se když tak můžete podívat, ale jako fakt je to pěkný. A jestli vám to přijde i takhle zabalený, tak je to i jakoby hrozně pěkně vytvořený. Takže to se mi fakt moc líbí. Tak jsme na arkádách a jdeme do potrefení husy na jídlo. Mám hrozný hlad, už se fakt těším. A vlastně až potom mi došlo, že potrefená husa je i na Chodově. My jsme původně chtěli jít do arkád tady do té Kornelota nebo tak něco. Ale pak jsme se to spletli, teda řekli jsme si, že půjdeme do potrefení husy a zapomněli jsme na to, takže se jdeme přemístit. Tak máme jídlo a já mám tady ty špagety, děkuju, s nějakou se sušeným rajčetem, mozzarellou a tak, teda parmezánem. A táta má Cezar. Hubne. Hubneš? Jo, snažím se, ale nejde to. A mám tady tu super domácí malinovou limonádu. Tak jsme dojeli s tátou na badminton a jdeme hrát badminton. A ještě jsem se musela zastavit v HM-ku a koupit si gumičky, protože já vždycky zapomenu na gumičky, takže si je musím už nechat u táty v autě, protože vždycky ji zapomenu. Tak jsme dohráli, hráli jsme 3 sety, mě se úplně blbě drží kamera, mě se úplně klepe ruka potom. Protože se to vymění, protože jsem tohle hrála a bylo to docela jakoby vyčerpávající. Dneska jsme si fakt dobře zahráli a dokonce jsem i 1 set vyhrála, tak z toho mám radost. Ze 3 setů jsem vyhrála 1, takže sice vyhrál táta, ale pro mě je to úspěch. Jsem za to hrozně ráda a jsem hrozně vyčerpaná a teď ještě buď někam ještě pojedeme, asi na nákup jídla nebo něco takového, a nebo potom už pojedu domů. Tak jsme byli ještě v Dilmartu, možná to někdo znáte. Mají tam hrozně super věci, ale musí tam fakt nakupovat tak jednou za měsíc, protože jinak se... Nedoplatíte. Jinak vaše peněženka bude brečet. No ty, ježišmarja, já vím, co to je. To je, myslím si, že i něco pro vás tam je. Nebo něco spojatýho s váma. Já si teď nejsem jistá, ale jsou to různý vlastně dárkový sety. A to všechno budete moct u mě vyhrát. Tady jsou, tady celá sada kávová, tady máme 3 sprcháče, tady celá řada takhle melounová a ještě, jo, ještě to je ta sama. Takhle. A potom tady mám ještě nějaký. Takhle, jo, to je asi pro mě. Hele, dokonce 2 odstíny.
Selfie make-up, to jsem viděla už na to nějakou reklamu, takže tady je tmavší a světlejší a tmavší, to vypadá hezky, viď? A potom řasenku. Dramatic look. A já mám tady tu hrozně ráda, akorát, že mám tu růžovou. A vypadá hrozně hezky. Hezký obal má. A ještě rychle kouknu, tady se asi dozvíme, jak to s tím má být. Aha, ne, to jsou ty podzimní novinky. Takže tady vidíte všechno vlastně, co je teď novýho u Dermacolu. Pak mi taky přišel obří balík od Benefitu a první věc, která tam byla, bylo tohle. Já jsem to musela otevřít, protože já jsem na to byla strašně zvědavá. Vypadá to úplně skvěle a tady to všechno v tom je. A bylo to vlastně takhle v takovýhle sadičce, tady je Daryl, tu miluju, takže to se těším. Potom tady Benetint, on je to otočený. Benetint a potom tady Professional, ten mám taky doma, ten je skvělý. Tady to mám taky doma, ten Benetint a ten je jako fajn, ale zase tak moc ho nepoužívám. A potom tam samozřejmě byla Hula, na kterou z toho jsem nejvíc nadšená, mám z toho hroznou radost. A je to v tom menším provedení a mně to přijde hrozně roztomilý. A potom tam byl dopis, za to moc děkuju. A potom ještě tady je takováhle dobrůdka, to mám hrozně ráda. Tady ještě takhle tohle, což je taky hrozně rozkošný. A potom tady ještě tady ta krásná sadička. Takže máte znova Benetint. A já tady ten Bene Balm už mám. Ten jsem dostala od Falenky k minulým Vánocům, ale používám ho hrozně ráda a je skvělej. A potom tady mám teda tady ty a ty se jmenují Chacha Tint a to nemám ani jedno, takže to je úplně skvělý. Většinu věcí z toho mám, ale jsou úplně skvělý a vím, že rozhodně nebudu litovat za to, že mám je víckrát. Takže děkuju moc Dermacolu a i Benefitu za tyhle skvělý dárky. Nanu! Kdybyste se ptali, co tady Nanuk udělal, tak tady úplně všude vylil vodu a mě, já mám prostě debilní stůl v tom, že mě se to takhle nadzvedne vždycky. Takže tady to už je z minula, kdy mě tam vylil opět vodu, ale tady to bylo teď tady vzadu a stihla jsem to zachránit. Nejhorší, kde to mám, je tady hned vepředu, kdy mi prostě schodil vázu, myslím. K večeři mi mamka udělala lososa s bramborem. Tak si dávám toho lososa a určitě bude moc dobrý. A ještě tady tu svíčili omáčku k tomu, protože to úplně miluju. Než se vrátím ke stříhání, tak si tady rychle otevřu další políčko. Už bych si fakt dala chocobons. Ne! A tady to je zrovna moje nejmíň oblíbený, takže to si asi nedám a zítra to dám Terce. Tak mám hotovo. A konečně můžu dát exportovat a dám ho nahrát na YouTube, aby zítra vyšlo, ale byla to docela makačka, jako na to, že je to 5minutový video, nevím, ale mně se to jako moc líbí, tak snad se to bude líbit i vám. Mám radost, protože se mi video nahrála, dokonce už se mi nahrála i miniatura. No a tady už je připravený video, no a vím, že tohle video vyjde v 18.30, a tady to video vyjde v 16.30, takže za 2 hodinky to zkoukněte a bude to online. No a já bych se s váma pro dnešní vlog chtěla rozloučit a to protože právě jdu stříhat tohle video, protože teď jsem dodělala video na hlavní kanál a běžím udělat rychle video na vedlejší kanál. Tyjo, já jsem tak ráda, že teď těch pár dní nemám tolik učení, to začne zítra. Zítra mám docela hodně učení, takže se budu muset dost učit. Takže jako jsem ale ráda, že je to jenom jeden den z týdnu, protože jinak já nevím, jak bych jako dělala ty videa, protože denně fakt u vlogu, u hlavního kanálu, u všeho okolo strávím strašně moc času a třeba ale strašně moc ostatních věcí nestíhám. Třeba dřív jsem se normálně stíhala koukat na videa,
že jsem prostě po škole přišla domů, koukala jsem na videa. Teď jako za den stihnu tak jedno video možná, protože já to fakt vůbec nestíhám. Jo, většinou pár jich stihnu ráno, když se připravu, tak to koukám na videa. Ale jinak to prostě nestíhám. No a taky jsem samozřejmě často musela odpovídat na e-maily a tak, a teď já tady mám měsíc starý e-maily třeba a já jsem prostě nestihla to ještě jako na to odpovědět. Nevím, je toho fakt strašně moc, ale jako musím říct, že mě to vážně baví, strašně moc mě to baví, takže to fakt dělám z lásky. A jako i to zhlédnutí není tak velký na to, abych to dělala pro nějaký peníze, ale fakt to dělám jenom proto, že mě to neskutečně baví, mě to fakt hrozně baví. Takže z toho mám radost. A co třeba jako už chci asi týden nebo dva, jako si chci nalakovat nechty, furt jsem se k tomu nedostala. Tady to je prosím vás ještě od toho popáleného, ještě furt to tam mám. Jak jsem si spálila otoustovač na dovolený. No a já to teda ukončím, tohle outro je docela dlouhý, tak doufám, že se vám dnešní vlog líbil, já to jdu sestříhat, mějte se moc krásně a uvidíme se zase zítra ráno. Ahoj!